Že ahojky vyfiňáci, vítám vás z dnešního vyfinového videa. Samozřejmě, jak se jmenuje se Wi-Fi 1 já, tak teďka, pardon, se za nějaké zvuky. Tohle je ta video, na které jsem se už moc dlouho těšila, že ho natočím a taky. A tu novou soci, jinak tohle se už nejmenuje Valentina. A jako, natočím i seriál, jakože ona bude její sestra, ano, uhodli jste, bude to nějaká srdce. Mají skoro každá youtuberka, jdeme tam na ten balíček. Tak ze spodu vám to nebudu ukazovat, protože tam je moje adresa. No a teda, objednala jsem si to z Mimi Bazaru. Tak a teďka to hezky rozděláme. Omlouvám se, když jsem myšlel někdo. A je tam. Vy moc nevidíte, já vím, co tam bude. Takže je tam. Ona je tam fakt. Já omdlím. Víte, co se to... Já vlastně omdlím. Ale vlastně úplně kjut. Moje první takováhle srdce, takže tam se moje srdce, jú! A jinak oni budou sestry. Nechte si teda překvapit tím seriálem, bude se to tam jmenovat ten svý zakleté sukně. A nebudu vám teda říkat, o čem to bude, jenom že ten si dvě budou sestry a jsem ráda, že už říkám, že mám jak prostě nemůžu vydýchat. Konečně jí držím v ruce. Já tu srdce držím v ruce. Já to fakt vždycky nemůžu vydýchat. Určitě s ní očekávajte i nějaké seriály, ale ona je úplně kjut. Bože, bože, já se nás zblázním. Já mám srdce tohle. No nic, segla. Jinak, ona se bude jmenovat Eva. Jo, Eva se bude jmenovat. A já budu vám, a tam se bude Valentina, jo, takže Eva. Já jsem Eva. Jo, takže ahoj. No tak čau a doufám, že se na to těšíte. Ty epizody, ten svý sukně, ten svý zakladé sukně a ahoj! Čus! Hlas, dva, tři. My jsme kámošky, jsme i sestry, jsme prostě nejlepší, máme i sobě pouta, jsme prostě nejlepší kámošky na světě. A k tomu ještě ségly Valentina a Eva na světě. Je, on se nám vypnout.